pojď. Řadenčo, dobře. Parada, rubej, tady nemáš to ztratit. Super. Polož. Parada, Denčo, parada. Tak, pořádně, tak, super, kolenama si pomož. Tak. A zaber, dobře. Dobře jdeš. Dobře, Denčo, dobře. Pojď. Dobře jdeš. Super. Dobře. Chytni, jak chceš, tak. Parada. Už toč. Dobré, super. Tak a tak samo zpátky. Super. Kroky delší, pojď, zkus. Nohama za čáru. A teď rubej, pojď. Pěkně, Denčo, paráda. Paráda. Tak a tady jde nahnat, super. Super, makej. Paráda. Makej. A zaber, pojď. Dobře. Prodluž to. Perfektní. Bomba. Pojď. Polož a hned zpátky. Pojď. Pojď. Pojď, to dáš, super. Pojď. Rychlejší jak já. Pojď. Parada, Denčo. Tak. Super, tady je to ono. Super. Tak. Pěkně. Zkus silněji. Tak. To je ono. Super. Ještě dva. Pojď. Pravou. Na špičky zkus, tak, výborně, Denčo. Dobrý. Dobrý, nevadí. Tak, dobře. Dobře. Tak. Super, to je ono. Perfektní. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak, poslední dva a to už zaber. To. Tam už se musíš úplně dostat ze sil, pojď. To už je pohoda. Pojď. To už je nohadíce. Zaber, pořádně. Super. Ještě jednou. Dobře, Denčo, dobře. Perfektní. Tak a teď dej do toho všechno, úplně na doraz běž. Na doraz. Na doraz. Nahoru, dolů. Zamíchej s tím, kolem středu. Tak.